Čau, já jsem Martin a dneska se tě pokusím naučit sklopku, neboli kick-up. Z začátku se pořádně rozejbej a jako první věc, kterou si zkusíme a kterou potřebuješ umět, je klasický most, jo? Vlastně všichni víme, jak to vypadá. Půjdeš do sedu, ruce jako kotolu dozadu a stačí se prostě vytáhnout pořádně. Jo, já sám to nemám úplně dobře jak precizně, ale pokud to dáš spolu takhle jako já, tak ti ta sklopka půjde. Takže tohle je první věc, kterou se musíš naučit. Pokud ti most nejde zvednout, tak nemá cenu začínat se sklopkou, jo? Takže první dotrénovat most. Pak až na sklopku. Pokud zvládáš most, tak se můžeme vrhnout teda na vysvětlování samotné sklopky. Je to v podstatě trik, který se používá v bojových sportech nebo třeba v parkouru a ve chvíli, kdy skončíš na zemi na zádech, tak je to jeden z nejrychlejších a nejefektivnějších způsobů, jak se zvednout. Takže začneme v pozici na zádech. Ruce jsou stejně jako u toho mostu a teďka je potřeba zvednout zadek a nohy a dostat je fakt až za hlavu, aby byl zadek ve vzduchu. Jo, jakmile je váha nad hlavou, jakoby na těch rukách, tak v tu chvíli je potřeba se co nejvíc vymrštit směrem ke stropu, jo, nebo k obloze, tady v tomhle případě. Ale bacha na to, aby ses nevymrštil dopředu, protože v tu chvíli, kdy to vykopneš dopředu, tak končíš většinou nějak takhle, jo. Takže váha, nebo ruce připravit, zvednout zadek, aby byla váha na rukách a vytáhnout se co nejvíc nahoru, jo. Ještě než to půjdeme celý, tak si zkusíme dopadnout jakoby do mostu. Takže jdu, vytáhnu se a skončím v mostu. Pokud to dáš takhle do mostu, tak jsi na dobrý cestě. Ještě jednou si to zopáknem, ruce pěkně kuším, vytáhnout zadek nahoru a tlačit nohy obloučkem ke stropu a skončit v mostu. Tak, teďka si zkusíme jednodušší varianty, jak se do té sklopky dostat. Nepůjdeme to čistě ze země, ale půjdeme to z kotoulu, pak to dáme z mírně strmého kopečka. Teď začneme tím kotoulem. Kotoul dopředu asi dáváš, předpokládám, doufám. Pokud ne, tak doučit. Ten kotoul je potřeba co nejvíc zpomalit, protože my půjdeme, já to pro ně ukážu celý, pak si to rozebereme, jo? Půjdeme normálně kotoul, nastavíme na ruka a vytáhneme se do sklopky. Ale díky tomu, že máme tu rychlost už z toho kotoulu, tak to jde skoro samo. Ale je potřeba právě ve chvíli, kdy se dostávám do toho kotoulu, tak ten pohyb co nejvíc zabrzdit a vystřelit, až když jsou ty nohy jakoby nad tou hlavou, zase v té pozici, kterou jsme si už ukazovali před chvilkou. Takže jdu kotoul. Co nejvíc to zpomalím tady a tady vystřeluju, jo? Takže tohoto zkus a jakmile ti tohoto půjde, tak zkusíme celou sklopku z místa a z mírného kopečka. My se teďka přesuneme tamhle, protože tam je mírný kopeček. Tak našel jsem si mírný kopeček a tady zase začínáme ze stejné pozice. Lehnu nohy za hlavu a teďka díky tomu, že je to trošku z kopce, tak to bude podstatně líp, jo? Vytáhnu se a vyhodím. Jo, vidíš, že mě to úplně převažuje dopředu. Ještě jednou si to dáme. Op. Úplně to vytáhne. Jakmile dáš tohle, tak se můžeme vrhnout zase tamhle zpátky na tu gumovou podlahu a tam si dáme kompletní sklopku. Jdem na to, jdem do finále. Takže kompletní sklopka, už všichni víme jak na to. Pořádně zadek nahoru, vyšvinout se ke stropu a potom je potřeba k tomu přidat ty ruce pořádně se z nich odrazit. Nechci říct do proplejk rukou, ale až fakt jako do téměř proplejk rukou. Je potřeba, aby tam ty ruce fakt pracovaly. Takže držím, vytáhnu se, jo? Viděl, že mi vypružily ty ruce. Teďka si dáme pár slow motion záběrů, ať se to můžeš podívat pěkně zpomaleně. Tohle byl celý tutoriál na kick-up, neboli sklopku. Pokud bys chtěl s něčím poradit s technikou, tak mi klidně napiš na Instagram, pošli mi video, jak to zkoušíš, já ti rád poradím. Nezapomeň sledovat Dáme Soli, jsou tam moje fitness služby a je tam celkově fitness magazín, Stay Hero, sportovní oblečení, ideální na sport. Určitě to vyzkoušej, sleduj Instagram, odebírej YouTube kanál. Do komentáře mi můžeš napsat, jaký další tutoriál bys ode mě chtěl vidět. To je všechno, vidíme se u dalšího videa. Čau.